Tak kurva něco hoď. Tamhle tam je kupa jak to svině. Tamhle taková lože, vole. Ukaží lavičky, vole, to je kačero. Já jsem si dal prdel, super spíči. Ne mi prdel, já mrdám, vole. Ty jsem se mal poblel. To by ho mohlo to nakopnout. Ticho, ať se slyšet. Kuku, ticho, ať se slyšet. No. Hej, kamo, to je afuk, ty to vám ti nedokáže, ono to nakopne jako svině. Dělej ale. Já už jsem to udělal. To dneska měl bramborovou kaši, jo? Ne, hranolky debile. Překládám to. Jo. Jo. To už žádná kačena. Tak budeš blít nebo ne? No nevím. Nebudu už kačena. I za chvilku přilítne kačeru. To už je vedle. To už je v jiném kurníku. Hej, to je na metro. A vždyť tady u baru nikdo není. Lidi, kde jste?